Sponzorem pořadu jsou Šmajdalfovy kulaté čepičky, abyste při zabíjení vypadali cool. Válka. Válka je pořád stejná. Častokrát o vašem osudu rozhodujou naprostý náhody. A jistý si nemůžete být ani ve svý domovině. Kdo ví, jak by to se světem dopadlo, kdybych tenkrát umřel? To už se asi nedozvíme a možná je to dobře. Každopádně, potřeboval jsem zpátky do akce a armáda mi tu možnost dala. Vždycky jsem žil pro armádu. To vědomí, že pomáhám světu a bok po boku bojuju s těma, kteří dělají to samý, mě vždycky dokázal uklidnit i v těch nejstresovějších situacích. Byli jsme jako bratři. A teď měl přijít úkol, který prověřil naše bratrství a schopnosti na maximum. Přece jenom, daňoví poplatníci neradi vidějí teroristy s hromadou výbušnin pod polštářem. Náš úkol byl jasný. Potom, co si zahrajeme na delfíny, se musíme vplížit dovnitř, zneškodnit cíle, sebrat výbušniny a vypadnout. Dovnitř jsme museli potichu, aby jsme nikoho nevyplašili. To odporné počasí nám k tomu dost pomohlo. Rozhodli jsme se, že jedna malá exploze odvede jejich pozornost a my se nepozorovaně dostaneme dovnitř. Byl to docela dobrý plán. Dopadlo to ale tak, jako byste Patovi a Matovi dali několik kilotun výbušniny. Tolik teda k našemu tichému postupu. Co jsme měli dělat? Museli jsme zdrhat. Jeřábníci by neměli pít. Pak se někdo řekl, že padající jeřáby a kontejnery nestačí. Tak na nás poslali pro jistotu je helikoptéru. A když nám došly helikoptéry, řekli jsme si, že už se tady nebudeme dál nudit. Naši zpravodajci zjistili, kdo podminoval celý dok. A hádejte, koho poslali na jeho vyřízení. Byli jsme zpátky v akci. Když jsme přistáli na Omaha Beach, měli jsme jenom jeden úkol. Přežít vylodění.
před barákem jsme zjistili, že jsme si zapomněli vzít klíče. Tak jsme to vyřešili improvizací. A pak jsem označil pár přátel na Hellbooku. A potom byl čas zahrát si na Optima Prima. Smrt Decepticonů! A pak mě nějaký nepřející arabák poslal do šrotu. Tak zase po svých. Víte, jak se ťuká s sekírkou? Takhle. Něco mi říkalo, že nám tady pak bude docela horko. Ale že nás přejedou vítat i jeepoví lidé, to jsem vážně nečekal. Cestou jsme potkali Freemana, který nám dal dáreček. Potom byl čas trénovat střelbu na olympiádu. A po nás to převzali jiní sportovci. Myslím, že pořadatelé v Brazílii nebudou mít moc rádi. Další stopy nás zavedly do džungle. Museli jsme si dávat zatracený pozor a proto jsme volili tichý postup. Ale protože potichu klepat neumíme, tak jsme se prozradili. Označil jsem pár dalších přátel na Hellbooku a hned si je smazal. Teď jsme si chtěli vyzkoušet výbušnou kliku, jen tak pro radost. Nebyl čas ztrácet čas.
Věděli jsme, že za těma dveřma je něco důležitýho. Tak jsme použili Jagrovu výbušnou žvejkačku. Asi měla moc silnou příchuť. Potom, co jsme si hodili celý barák na hlavu a s ním všechny důkazy, museli jsme se vydat přímo ke zdroji a chytnout toho zmetka, který za to byl zodpovědný. Dokumenty už nestačily. Černý jestřáb sestřelen. Tak tohle ne. Myslel jsem, že máme vyhráno, ale čekala nás další past. Potom si ten zmetek řekl, že nám ujede v autě. Ale já jsem naštěstí hrál hodně Need for Speed. Ustupte občani, tady není nic k vidění. Pane řidiči, zabavuju vám mobil za rychlou jízdu a tu ťavku máte za vaší drzost. Pak jsem byl zase na nohou. Musel jsem toho zmetka chytit, když už jsem byl tak blízko. Ale vůbec nijak mi to neulehčoval. A těma svýma pohunkama mi tak moc radost nedělal. Hej páni, kudy běžel? Hej páni, přes ten plot, jo? Díky. V ideálním světě by nám teďka vyklopil všechno, co jsme potřebovali vědět. A byl by konec. Ale tohle má do ideálního světa daleko. Čau borky a borci, mám tu pro vás tričko Borderlands 2. Je fialový, má znak skegů a velikost XL. Chcete ho? Potvrďte odběr mýho channelu a pod videem mi nechte komentář, proč vy byste ho vyhrát neměli. Ten, co mě pobaví nejvíc, to vyhraje a navíc jeho komentáři s přezdívkou v příštím díle zveřejním. Máte na to čas do další neděle. Macho Gamer, out.